Vařečka a dneska si ukážeme jedno z prvních autíček, který se dostává po 2000 korun a je plně proporcionálně ovládaný. Málo kdo ví, co to znamená vůbec to proporcionální ovládání, to si teď ukážeme. Tím problémem autíček, který většinou stojí po 2000 korun, tak je, že nemají náhradní díly, nedají se dokoupit, to znamená ulomíte rameno a autíčko v podstatě na vyhození. U tohoto autíčka je to jinak, u tohoto autíčka cokoliv zlomíte, ulomíte nápravu, rameno, kolo, tak se dá všechno koupit v náhradních dílech, což je prostě obrovská výhoda a nemusíte pak tu hračku vzít a zahodit nebo ji různě slepovat, protože to většinou stejně vůbec nedrží. Tady si ukážeme to proporcionální řízení. Proporcionální řízení modelů už mývají lepší modely. Zatáčení například nemáte jenom jednu polohu při tom povelu, ale jak zatočíte volant, tak se vám kolo pohybuje přesně podle toho pohybu. Znamená, že můžete potom v té zatáčce korigovat ten poloměr té zatáčky a můžete dělat různé smyky a korigovat vlastně korekci toho smyku a podobně. To samé je ovládání rychlosti toho modelu, to je taky proporcionální a to znamená opět, že to není jenom jedna rychlost naplno anebo vypnutý stav, ale je to plynulý přidávání i té rychlosti. Takže když se podíváte, teďka jedu pomalu a jak přidám, tak plynule až naplno zase můžu ubrat. Jo, ten chod je naprosto plynulý. To samé je na zpátečku, takže ukážeme si, jak ta jízda u proporcionálního auta vypadá. Tady se můžeme podívat, že můžeme jezdit úplně pomaloučku. Ale zároveň můžeme samozřejmě s autem jezdit rychleji, se smykovat a podobně. Tak a teď si ukážeme, co takové autíčko za 2000 korun vydrží v terénu.